Potom, co mě vybrala exekuce, jsem si koupil malinkatý důmek. Ach, ta exekuce, zkusím si. Mně se nechce, můj bývalý důmek. Tak to skončí, možná jednou. Zajdu si k Robertovi na kafíčko. To bude kafíčko a snídanička. Ahoj, prosím, vzal bych mě něco k snídani spíš. Jo, tak se posaď a já ti to přinesu. No, zatím se kouknu na telku. Televizorek. No, už to můžeš vypnout. Přinesl jsem ti takhle a takhle jablíčka. Jo, a nezapomněl jsem ani na Jo, tak děkuju. Tady jídlo. To je jídlílko. Ale dneska nějaké mám, no spíš. Co to je za drink? No, už to nechci nic. Jo, kolik to bude? 2 emeraldy a 4 dia. Zbytek si nemám. Něco si vezmu domů. Tak čau, Peter. Uzor. Jo, to bylo nevíte, to jsem rychle. Další vesnička. Pojďte se podívat do další vesničky. Po náročné cestě mě už bolely nohy, jak jsem si řekl. Zaběhám se jít. Byl jsem to já rychlej chlap. A dozvěděl jsem se, že v jednom domě je ukrytý pokoj. A když byla noc, vrhnul se na nějaký kamínky, kde by to mohlo být. To asi je. Truhle. Dobře. Věci mám. Tak běžím do své vesnice nespat. Až tam dojdu, tak tam po nějaké době cestování už mě to nebavilo a řekl jsem si, postavím si svůj dům. Dobře. Nesmím spadnout tam. Stavěj. Bolí mě ruce, jaká jsem typu. Já musím skočit. Au. Bolelo mě. Jo. Musím. Tak. Musím si dát špatně. Otlačené ruce mám. Udělám si tu ohýnek. Ještě postele a bude to.
náročné koupeli. Si vole. A tak skončil náš příběh. Tak ahoj děti.